Dobrý den, jmenuji se Andrea Snášelová, jsem lektorka v projektu Začni správně společnosti Your Change. Připravila jsem si prezentaci pro mladé lidi a všechny, kteří se chtějí dovědět víc o výběru pracovní pozice a přijímacím pohovoru. Součástí této prezentace jsou pracovní listy, se kterými budeme pracovat. V této prezentaci se budeme zabývat situací, kdy jste bez zaměstnání a hledáte nové pracovní místo. Protože v zaměstnání trávíme velkou část svého života, je vhodné je dobře zvolit, aby nás to, co budeme dělat, bavilo. A strávený čas v práci byl přínosem pro vás i pro ostatní. Odpovězte si nyní na otázky, které vás přivedou k tomu, jaké by vaše zaměstnání mělo být a co vlastně hledáte. Co mě baví a dělá spokojeným. Myslete na ty činnosti, kdy se ponoříte do toho, co děláte a zapomínáte na dění kolem sebe, na čas a jste vtaženi do toho, čím se zabýváte. Jaké jsou mé silné a slabé stránky? Silné. Jsou to ty činnosti, kdy jste si jistí tím, co děláte a nepřemýšlíte, zda je to tak nebo onak lépe. Víte, že ať zvolíte jakoukoliv taktiku, dojdete k správnému cíli. Slabé jsou naopak ty dovednosti, v kterých si nejste vůbec jisti. Ani vás nebaví a musíte hledat podporu k dotažení nebo ukončení činnosti. V pracovním listě si určíte své silné stránky, které jsou pro vás příležitosti. Vypište si k příležitosti k čemu. Dále si určíte své slabé stránky, které jsou hrozbou. Jsou hrozbou tehdy, pokud jsou na pozici, o kterou se ucházíte, důležité. Pokud jsou důležité pro pozici, o kterou se ucházíte, popřemýšlejte, jak své slabé stránky můžete posílit. Dále popřemýšlejte, kdo v zaměstnání využije vaše silné stránky a co budete vykonávat za povolání. Pokud si čtete název pozice, které nerozumíte, zjištěte si, co je to za pozici a co je náplní práce. Informace najdete na internetu, můžete zavolat na daný inzerát a zeptat se. Důležitá je taky vaše pracovní historie. Mnohdy důležitější než škola nebo učební obor, který jste vystudovali. Neplatí to vždy. U vědeckých a akademických pozic je určitě vzdělání důležité a nepostradatelné. V případě středoškolských pozic však pracovní historie přibývá na důležitosti. Pochlubte se, kde jste pracovali, projevte nadšení anebo se podělte o zkušenosti, které jste v tomto zaměstnání získali. Při negativní zkušenosti se zaměřte na to, co vás to naučilo. Zůstaňte nad věci, nenořte se do stěžování a litování. Co mi tato pozice dá a čím ji obohatím? Zde se zaměřte a zmiňte, proč o dané místo máte zájem, co vám přinese. Peníze jsou důležité, ale neměly by být zmíněny při pohovoru na prvním místě. Myslete na to, co vám to dá jako osobě a jaký přínos bude mít tato pozice pro vás a pro kolegy a zaměstnavatele. Pomůckou vám budou už vámi vypsané silné stránky a příležitosti, které jste zpracovali v předešlé otázce. Posledním bodem je zjistit o pozici co nejvíce informací. V dnešní době jsou informace dostupné. Použijte internet, tisk, zeptejte se v okolí, zda někdo z vašich známých pracoval na dané pozici anebo v dané společnosti. Když máte vybranou pozici a místo, nejlépe několik, a přistupujete k rozeslání životopisu. K ním patří i motivační dopis. Vy, kteří nepracujete s pracovními listy, toto najdete na internetu. Ostatní si strukturovaný životopis prohlédnou na pracovním listě a dle vzoru zkusí svůj životopis a motivační dopis napsat. Motivační dopis však ke každé pozici jiný.
Tento dopis je o vás, měl by být osobitý, tedy vypovídat o tom, kdo jste. Předchází vaši osobu a již udělá první dojem. This conference will now be recorded. CVčko, kurikulum vitae, běh života, tedy životopis, s motivačním dopisem zašlete na adresu, kterou jste si zapsali z místa, kde jste pracovní nabídku našli. Zde prosím pozor, postupujte podle pokynů v pracovní nabídce nebo v inzerátu. Někde chtějí první telefonický kontakt, jinde zaslání životopisu. Věnujte tomu pozornost. V případě telefonátu si dopředu připravte otázky, na které se chcete zeptat. Klidně si udělejte poznámky. Než přijde pozvání na první schůzku, nadále zjišťujte informace o společnosti a pozici, o kterou máte zájem. Zdrojem jsou vám opět internet, regionální deníky, přátelé a známí, bývalí nebo stávající zaměstnanci. Pokud vás již pozvali na pohovor a vy si zjistíte místo pohovoru, dostupnost po případě spoje hromadné dopravy, zaměřte se na to, abyste přišli včas. V případě, že se stane, že schůzku nestihnete, neprodleně se telefonicky omluvte a uveďte důvod, pokud o toto místo opravdu stojíte. Než bude datum pohovoru, věnujte se přípravě. Přemýšlejte nad otázkami, které by mohly personalisty zajímat. V pracovním listě uvádím příklad několika otázek, které můžete zodpovídat, ale i ty, které můžete použít vy, pokud vás bude něco o firmě a prostředí, v kterém budete pracovat, zajímat. Otázku platu nechte vždy nakonec. Pro inspiraci hledejte na internetu, najdete spoustu otázek a zkoušejte si na ně odpovídat. Pokud vás nějaká zaskočí, věnujte jí pozornost a popřemýšlejte o odpovědi. Vaše úsilí se vám jistě zhodnotí při pohovoru. Čas, který strávíte přípravou, je věnovaný vám a místu, o které stojíte. Nyní se zaměříme na čas blízký před pohovorem. Již víte, kam a v kolik máte přijít. Nyní se zaměřte na to, o jaké místo se ucházíte a dle toho zvolte odpovídající oděv. Pokud si nevíte rady, poraďte se s přáteli nebo s někým, kdo tuto pozici vykonával. Oděv si připravte večer před pohovorem, ať se ráno vyhnete časové ztrátě při hledání vhodných doplňků. Ranní vstávání a cestu na místo pohovoru si promyslete, časově rozvrhněte a počítejte i s malou rezervou. Každý, koho potkáte v místě pohovoru, je důležitý. Chovejte se přátelsky a slušně. Vypněte si telefon. Vcházejte do místnosti po vyzvání. První dojem je důležitý. Udržujte přirozený oční kontakt. Stis ruky by měl být přirozený a osobitý. S úsměvem šetřete, ať z něj není úšklebek, zkrátka cítte se jako mezi přáteli a zkuste být přirození. Pohovor vede personalista. Nyní nastal čas odpovídat na otázky a tuhle chvíli si užijte a uvolněte se. Berte v úvahu, že nevždy se budete líbit všem. Mnohdy to není ve vašich silách. Avšak nyní jste zde a nabízíte svoje dovednosti a znalosti, tak to udělejte tak, ať se to ostatním líbí. Zajímejte se a mějte sám sebe pod kontrolou. Své emoce si hlídejte a buďte přátelský. Mluvte pravdu. Do lži se zapletete dříve nebo později, nedělejte prostor pro trapasy. Po skončení pohovoru poděkujte za pozvání a čas, který vám věnovali. V čase po pohovoru čekejte na telefon nebo e-mail od personalistu. Dozvíte se, jak jste při výběru obstáli. Nečekejte však jen na jedno vyjádření. Hledejte a věnujte se dalším nabídkám. Budete mít více možností a tím se zvyšuje možnost mít práci, která vás i okolí naplňuje spokojeností a rádi tam chodíte. Pokud vám již předchozí pohovor nevyšel, poučte se ze slabých míst, když jste se cítili nejistě a popřemýšlejte, co jste mohli pro zlepšení celé situace udělat lépe.
Hledejte zdroje u sebe. Druhou stranu nepřesvědčíte o vaší pravdě. A pokud jste přesvědčeni, že nic nemohlo být lépe, v pořádku. Jste tam, kde máte být a hledejte dál. Děkuji vám za pozornost.